Takže já vás všechny zdravím, moje jméno je Web Walker a můžete mě znát z PC Tuningu, respektive jeho fóra, nebo z jiných fór, ale o to teďka tady nejde. Dneska bych vám rád ukázal aplikaci Bench Studio, respektive jak se s ní pracuje. Samotná aplikace má za úkol pouze dvě věci. První věcí je ukládat výsledky testů grafických karet do své databáze. A druhým úkolem aplikace je z těchto uložených výsledků vytvořit nějaký prezentační grafy, který pak můžete následně posílat do různých for nebo s tím dělat nějaký recenze. OK? Takže se pojďme na to kouknout, aplikaci si spustíme, no a vidíte, že to není nic světoborného. Na hlavní liště aplikace jsou umístěny nějaká tlačítka, jsou rozděleny do takových dvou skupin. První 4 tlačítka se věnují projektu. V projektu vlastně jako takovém se vytvářejí prezentační grafy. Tomu se dneska věnovat nebudeme. Dneska nás bude zajímat pouze ta databázová část, což jsou tato 4 tlačítka. Takže první tlačítko je tlačítko nebo tabulka testů, druhé tlačítko tabulka testovacích scén, třetí je tabulka testovacích systémů a poslední je tabulka grafických karet. Vy, když testujete grafickou kartu, respektive její výkon, tak ji vždycky musíte testovat v nějakém benchmarku. Benchmark je vlastně testovací scéna. Ta testovací scéna, nebo ten benchmark, může být nastaven různě. Můžete tam nastavovat třeba rozlišení, když to měříte, nebo tam může být nastavený nějaký anti-aliasing, nebo tam může být nastavený nějaký filtering pro textury a tak. To jsou všechno parametry, které v konečném důsledku ovlivňují výsledek toho testu. Takže my, když měříme grafickou kartu, tak ji vždycky měříme proti nějakému benchmarku. My tomu tady budeme říkat testovací scéna. Takže grafickou kartu měříme proti testovací scéně a jejímu nastavení. Samozřejmě grafická karta se neměří ve vzduchu, ale vždycky je strčena v nějakém počítači. Ten počítač má nějaký svůj procesor, různě taktovaný, můžou tam být různé paměti a prostě dalších spousta parametrů, které zase v konečném důsledku ovlivňují výsledek toho testu. To znamená, že my musíme vést nejenom záznam o grafické kartě, ale musíme taky vědět, kde ta grafická karta byla zastrčena, v jakým PC a jaký to PC mělo výbavu. Poslední teda jsou grafické karty jako takový. Opět, když je měříme proti nějakému benchmarku nebo testovací scéně, tak zase ta karta může mít nějaké parametry, které ovlivňují ten konečný výsledek, jako je takt ty grafické karty nebo takt jejich paměti teda. Když se na to koukneme, tak vidíte, tady tabulka testovacích scén. My dneska budeme používat testovací scénu tuto. Je to Monster Hunter. Je to taková onlineovka, je to celkem pěkná testovací scéna, pěkný benchmark. Dobře se to testuje, dá se tam krásně měřit frapsem, prostě je to taková pohodová scéna. A vidíte, že je popsána následujícím způsobem. Tak samozřejmě název té testovací scény, dále jaký bylo použito 3D v této testovací scéně, jak je testovací scéna dlouhá, její nastavení, to znamená rozlišení, nějaký anti-aliasing, pokud byste chtěli nějaký komentáře nebo kde je umístěna, i to si tam můžete vyplnit, to záleží jenom na vás. Takže v našem případě my budeme dneska testovat právě tento Monster Hunter, který bude mít parametry Full HD a je tady nějaký anti-aliasing.
Tak, koukneme se na testovací systém. Takže tady je tabulka testovacích systémů. U mě konkrétně testovací systém vypadá následovně. Nějaký název. Vidíte, že ten počítač běží, na něm běží operační systém Windows 8.1 a skládá se z komponent, jako je procesor, frekvence procesoru, paměti, velikost paměti, rychlost paměti nebo frekvence paměti, na jaký základový desce ten počítač je postaven, jaký jsou tam harddisky a samozřejmě čím je napájen. To je celá moje testovací sestava, můj testovací systém a jako poslední jsou to tabulka grafických karet. Tak, když se třeba kouknu třeba na nějakou, takže ta testovací karta nebo grafická karta je popsána opět zase nějakým názvem, na jaký frekvenci běží. Tady to je výchozí barva pro grafy, to teďka nás zajímat nemusí, ale pokud tuto barvu zvolíte, tak tato barva se vám pod tady tou kartou bude objevovat v grafech. Zatím řešit nebudeme. Cena grafické karty, já používám dolarové ceny. Tak, informace o čipu nebo chipsetu. Takže vidíte, je to od AMD, je to Havajka, má nějaký počet stream procesorů, nějaký počet texturovacích jednotek, nějaký počet rasterizačních jednotek. Tady je nějaký předepsaný TDPčko a jako poslední tady máte informace o pamětech, to znamená, jaké paměti, na jaké sběrnici, jak byly velké ty paměti a jejich frekvence. Tady jen upozorňuji, že vždy se tady v tom programu uvádí frekvence efektivní pro paměti, jo? Vždy efektivní. Takže tyto informace všechny už máme v databázi uložený, tak můžeme teda přejít a zadat první test. Dneska já tady mám naměřen tady ten test, ten Monster Hunting. Jsem blázen. Vydržte, koukneme se na to. Monster Hunter, pardon. Ten mám naměřený ve Frapsu, to znamená, toto je záznam nebo log soubor frame times, tam jsou vevnitř, jsou tam uložený časy jednotlivých snímků a my ho budeme teďka chtít zadat do databáze. Takže otevřeli jsme si teda záznam testů, vidíte, že těch testů tady je spousta a jsou to testy z různých testovacích scén, které nám teda teďka tady celkem překážejí. Takže my si je v tomto okně můžeme odfiltrovat tak, aby se nám ukazovaly testy pouze z toho z té naší testovací scény, takže zvolíme filtr, vybrat testovací scénu, vidíme Monster Hunter a vybereme. Tak, už je to lepší, takže vidíte, že tady mám 4 testy pod tady tou testovací scénou uložený. Jsou tady nějaký Radeon a tady jsou teda nějaký ty Maxwelly. My dneska tam budeme zadávat test, který byl měřený na Maxwellu na té 980 na nejnovějších ovladačích NVIDIA 34725 a budeme je chtít porovnat výkon tohoto ovladače proti výkonu ovladače starého, což byl 34709. To znamená, vůbec se nebudeme zabývat tady Radeonem, takže si ho odfiltrujeme, ať se nám to tady neplete. Takže opět budeme chtít zobrazit jenom naší 980. Tak, jak vidíte, už tady máme jenom 2 testy. První je měřený na štoku, to znamená všechno na defaultních nebo na výchozích frekvencích. A druhý tady je přetaktovaný. Vidíte, oba dva jsou měřený ještě pod drivem 347.009. Takže si tam ten test dáme. Takže dáme nový test.
Každý test do té databáze je zadáván pomocí postupných kroků, neboli wizard, takže budeme postupovat postupně. Jméno testu. Okay, napíšeme GTX 980 štok, že nám jela na výchozí frekvenci. Nyní tady máme volbu, jestli chceme pořizovat nový test pomocí frame times, anebo bez nich. My samozřejmě máme naměřeno frapsem, tady, to už jsme ukazovali, takže my chceme využít frame times. Takže akorát musíme aplikaci říct, kde ten soubor s těma frame times je uložený. Ona si to jenom pootevře ten soubor, zjistí, pod jakým systémem to bylo ukládaný, nebo který nástroj ty frame times vytvářel, v tomto případě Fraps. Jdeme dál. Tak, a jsme u prvních informací, které tam musíme zadat, a to jsou informace o nastavení testovací scény. Kdybychom testovací scénu už tady neměli předvyplněnou, museli bychom každý tady to políčko, nebo respektive většinu těch políček vyplnit ručně. My ale už to založený v databázi máme, takže nám stačí akorát vybrat patřičnou scénu, tady máme Monster Hunter, a z té tabulky nám data budou převedeny tady do toho záznamu toho testu. Jdeme dál. Tak, teďka musíme vložit informace o grafické kartě. Opět, kdybychom ji tady už neměli uloženou, tu grafickou kartu, museli bychom všechny tady ty informace bychom museli ručně pracně vyplňovat. My jsme ale chytrý, takže my už to máme, takže akorát vybereme, která grafická karta, nebo s kterou grafickou kartou ten test byl dělaný. Takže vidíte, byl to tady ta 980. A opět z té tabulky se nám přivedou všechny data tady do toho záznamu testu. Pokud bychom třeba ten test jsme měřili na přetaktovaný té grafické kartě, tak tady jenom opravíme správně frekvence. To je všechno. Vidíte, všechny informace, všechny ty data byly doplněny, až teď na to poslední, protože to nebylo odkud brát. Takže my tady bohužel, pouze u tady toho jediného políčka musíme doplnit ručně číslo toho driveu. To znamená, byl to driver 347.25. Jdeme dál. Opět musíme zadat veškeré informace o testovací sestavě nebo testovacím systému. Zase, pokud bychom to neměli už zaevidovaný tady, tak bychom teďka museli všechny tady ty údaje pracně vyplňovat. Vyhledávat, vyplňovat, prostě šílená nuda a pakárna. My akorát můžeme zvolit tu správnou testovací sestavu, systém vybereme a všechny data, jak vidíte, se nám z té tabulky převedly sem, takže opět nemusíme vyplňovat vůbec nic. Jdeme dál. Tak, tady máme něco o provozních vlastnostech. Já jsem to samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale já jsem to neměřil. To znamená, tady, pokud se to měřili, tak tady si můžete zadávat spotřebu, tady si můžete zadávat hlučnost a tady si můžete zadávat teplotu. Jak říkám, já to naměřený nemám. Je to škoda, protože potom přicházíte o nějaký grafy, který se tady těch veličin týkají, takže ty grafy nebudete moct vytvořit, ale teďka mě to nevadí. Takže mi tady zbývá cena, tu už má, ta se nám převedla z té záznamu té grafické karty. Jdeme dál a dostaneme se do komentáře. Tady do toho komentáře k tomu testu můžete napsat prakticky cokoliv. Můžete tam napsat, že se ten driver divně chová, že tam ta hra padala, nebo prostě cokoliv, záleží na vás, co je pro vás důležité, abyste si poznamenali. Já tady napíšu nějaký komentář. Tak, a jdeme dál a už jsme ve finále. Tečka po stlačení tlačítka Finish nám aplikace udělá to, že otevře tadyhle ten log soubor, načte z toho všechny ty časy těch snímků,
z toho vypočítá průměrnou snímkovou frekvenci, maximální snímkovou frekvenci, minimální snímkovou frekvenci, dále nějaký údaje o variabilitě a takovéhle statistické věci. To všechno ona udělá. Jakmile to bude mít, tak všechny těch výsledků veme a uloží to jako nový záznam testu. Takže mu uděláme finish. Vidíte, že to netrvalo prakticky skoro vůbec nic. A už tady ten záznam máme. Pokud bychom si ten záznam ještě teďka otevřeli, tak bychom viděli, že je rozdělen na dvě části. Tady jsou takové textové informace, tady jsou grafické informace. V tom grafu můžete vidět buď snímkovou frekvenci, nebo si můžete přepnout do frame times. Tady vidíte průběh frame times, máte tady dokonce i nějaké ty výsledky. Tady pak můžete ten záznam stříhat, teďka dělat nebudeme, různě si vylepšovat ty grafické pohledy, to už je prostě na vás, to už zatížovat teďka nebudu. Co je pro nás důležité, že vidíte, že všechny tady ty údaje, ty parametry toho testování jsou všechny správně uložený tam, kde uložený být mají. I testovací systém samozřejmě taky. A tady jsou vypočtené hodnoty, co vlastně ta aplikace pro vás vypočítala. To znamená tady všechno, co se týká frame times a tady všechno, co se týká snímkové frekvence. Jediné, co nemáme vyplněný, a o tom jsme věděli, jsou tady ty údaje o těch provozních vlastnostech. No, tím nic teďka neuděláme. Tady máme nějaký ten komentář. Tak, a teďka, kdybychom chtěli vidět teda ten výsledek, tak vidíte, že tady máte průměrnou snímkovou frekvenci, tak vidíte, že ten nový driver, těch 347.25, v té testovací scéně Monster Hunter, pod tady těma parametrama, to znamená ve Full HD rozlišení, tady s tím procesorem a grafickou kartou udělalo nějakých 64.09 snímků za sekundu. Kdybychom to chtěli porovnávat s tím předchozím drivem, takže to je tady ten 347.09, tak ten udělal 64.56. Takže vidíte, že ten nový driver, ta 347.25, je o malinko pomalejší. I když jsou to takové rozdíly, že de facto se dá říct, že to vyšlo prakticky na stejno. Prostě tady u té hry, respektive u této testovací scény, tady s tou testovací sestavou a tady s tou grafickou kartou, nový driver 347.25 žádný další výkon prostě nedodal. Tak. Takže to já si myslím, že by bylo asi tak všechno, už mi nic nenapadá. Teďka grafy dělat nebudeme, grafům se budu věnovat příště a uvidíte, že to je ještě daleko snadnější. Takže ještě jednou vás všechny zdravím a doufám, že se zase brzo uvidíme na nějakém fóru.